Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marta Dřímal-Ondráčková. Marta Dřímal-Ondráčková je sice herečka, ale taky, to je právě zajímavý, pan Lebeda je zpěvák, ale taky parfumér a vy jste herečka a taky se věnujete, to mě velmi zaujalo, obličejový Joze. No, nejenom. Ona... Jako Joze vůbec, mě zajímá ta obličejová. To chápu. Já tady mám jednu vrásku a říkal jsem si, ta obličejová, to znamená, že se cvičí obličejem? Je teda pravda, že vy máte jako vyžehlený obličej docela. Děkuju. To si děláte sama si děláte jogu? Musím, jinak by to nefungovalo, že jo? Kdyby to na mě nebylo vidět, tak... No to máte pravdu. To by bylo blbý, že jo? No, ale já jsem ani nevěděl, že to existuje, obličejová joga. Ne. Ne. No takhle, ona to není jenom obličejová joga, respektive ten můj program, který se jmenuje Udrž ksicht. Udrž ksicht, no to je celkem srozumitelný název. Já si myslím, že tam člověk moc nemusí vysvětlovat. A vy jste na to taky přišla nějak v covidu? Udrž ksicht vznikl v covidu, protože jsem se doma prostě nudila. No, jako herci se všichni nudili. No, herci se nudili. Takže, já jsem si teda držel ksicht, to bylo všechno. Tak já jsem se ho snažila udržet všem těm ostatním, kterým ho nikdo jiný nedržel. Nedržel. No a dobře, a tak to jste se tomu začala nějak věnovat víc? Ne, věnovala jsem se tomu už předtím, ale sama pro sebe, protože herečka má ego, že jo? A ano. Ten čas je neúprosný. Já znám herečky. Že? No, jo. No. Tak víte, o čem mluvím. No a prostě jednoho krásného dne jsem se na sebe podívala do zrcadla. Můžu taky? Ne, počkejte, já vám právě chci dát potom. Fakt mě to jako zajímá. Protože jsem si říkal, jaký uděláte v obličeji, až vám dám tohle. Já se omlouvám. Ono to vyčichlo nějak, ale. Ono to vyčichlo. Můžem přidat. Vy jste to možná vyčichlal. Já vydržím. No dejte mi tu. Víte co tu? No civet už máte v kapse. To mám já, dáma. No tak tohle vám dám čuchnout, uvidíme, jaký ksicht uděláte. Protože tohle to je boura. Já taky mimo jiné hraju pochu. Já mimo jiné hraju i pokr, takže uvidíme. Tohle to... To bych si nerad poskvrnil prstím, protože si musel useknout ruku. Jako no. Vydrží to asi týden, jo? Jenom na, no. Týden to vydrží? No, na, třeba na tričku nebo na košili. Jo, takhle, já myslím, ta lahvička. No, to ne. To díl. Roky. To vydrží roky. To záleží na vás, že jo? No, já pro ní mám využití. Já to cítím až tady. Fakt? No, ta až to tady. Nemusí být tohle. No a... já jsem se přisunul blíž. Ten. Tady někdo fančmekr? Já jako přemýšlím, jestli mám reagovat. Ono to jde rovnou do ohrysku. Jak to strašný. No, tak dáme tady Luci. Luci, dejte si to. Ne, v pořádku. Hned budete v Antarktidě. Já to tady cítím. My už jsme měli. Kluci vzadu by si mohli. Já jim to pak dám taky čuchnout. Chcete ještě? Ono nějaký nenasytné. Svůj tajbo. Neřídíte potom? Tak si dejte. No a tak jste se teda začala věnovat tý obličejový Josef. Jo, viděláte, že to je Chanel jako... No tak jste se tomu začala věnovat, že jste to dělala i pro někoho. Ne, napřed pro sebe, že jo. No, ale... No a potom přišel ten covid, seděla jsem doma na zadku, strašně jsem se nudila, něco jsem chtěla dělat a říkala jsem si, a takhle na tom zadku doma sedí strašně moc jiných ženských, kteří byli zvyklí na to, že je někdo jako opatlává, opečovává a teď nemůžou, protože jsou zavřený doma nikam vlastněji. Takže co s tím uděláme? No a já jsem do té doby dost trpěla, když jsem cvičila nebo masírovala podle těch lektorek té obličejové jogy, protože to byla strašná nuda, ale jako strašná. Jo. To jsou takové jako uspávačky hadů. Ano, ano, ano. A já jsem si říkala, že do toho trošku vnesu čerstvý vítr a začala jsem dělat ta svoje videa a dneska už
Dneska už jich dělám hodně a dělám je všude možně a učím a baví mě to a je to super. A jsem na mateřské do toho. No a tak mi řekněte, kdybych se tak chtěl protáhnout jenom malinko. Já myslím, že tady už nic nepomůže teda, jo, ale... Já si budu muset taky hlídat ten výběr hostů. A čukám k prdům, ta říká, že s tímhle už nepomůže. To jde dolů, ale... Tady měl Madeleine Albrightovou a teď tohle, no. Mám tady samozřejmě jako v repertoáru jednu techniku, která by mohla... To a mě já nepotřebuji nic velkého. Ne, to není velký. Že se stačí malinko a stáhnout. A nemusíte jako vlastně nic moc dělat a ono to funguje přes noc. Tak to je ideální. Samo. No. Jako. A co je potřeba? Tejpy. Jo, dát si tejpy. To jsem měl na noze. Hm? No tak vlastně úplně ty stejný na ten ksicht. Že si na noc natáhnu a ráno vstanu jak zajíc. Tak ve vašem případě po pár letech možná, jako úplně hned to ráno to nebude, ale... Takže každý noc bych se měl tejpovat? Mm. A jak se jako tejpovat, jako natahovat, jo? Ne, ta tejpa se prostě nalepí na ten obličej, já vám to můžu ukázat. No, tak už tak... super, tak jo, tak jdem na to. Máte tejpu? Celou ne, ta by se mi nevyšla do kapsy, ale já jsem se na vás nachystala. Tak kousek tejpy, no. Tak, který vyberem, ten největší? No tak jako, abych se malinko natáhl, no tak já nevím, co je potřeba. Co chce, já jsem jako vybavená, jo. Pozor, jestli to není ten od Lucie, ten... Ta přinesla taky svinstva. My jsme spolu byli v šatni, že jo, takže... Jo, takhle. Hele, takže řekni mu, že to máš jako na to, no. Tak jdem na to. No. Přijďte. Jsem to dělala podle fotek, že jo, ty míry, tak to je pak těžký. Ale to zvládnem nějak. Čelo? Dáme čelo. Jo? No tak já... No to je jedno hlavně. Uvolnit. No to je volný pořád. Ještě víc trošku. Takhle to všechno zalepíme. No a je to dlouhý, to nevadí. Ale jako pro názornou ukázku to bude stačit. A hlavně pak by to chtělo vyfotit, abyste to doma mohl ukázat. No. Aby vám když tak s tím mohla paní Ivana trošku pomoct. To se nebojte, to možná bude i v novinách to. Tak, hele. Tak. Tady je to kam lepit, to je super. Jo, že to... Hej, šťastná! Se na sebe mrknu. To ještě není. No já vím, no. Tak já ještě počkám. Hele, tady ty tvářičky, ty bych jako vzala z druhu. A vypadám jak papiňák, ty. A ještě je jeden super, ten je důležitý třeba hlavně na noc, jo? Mm. A tohle bych si jako měl dělat na noc vždycky. Na noc, nebo můžete třeba i přes den, když jdete číst knížku. No přes den je to blbý. A můžete ten poslední, ten je naprosto zásadní, jo, na ten nikdy nezapomínejte. Chudák. Mám to vzít? No tak tenhle si dám jako poslední, ale... Necháme to tam. Já jsem si to vyfotil, abych věděl, jak si to mám tejpovat. Tam jde jenom o to vstát čas, abych jako někomu neodevřel takhle náhodou. Hele, ale já tak třeba jako jsem dneska byla i na kafi. Takhle otejpovaná. Takhle moc ne, tak já tolik nepotřebuju, jako vy, že? No budete potřebovat. No. Časem určitě. To uvidíte. To jo, ale tak jako ono, ty vrásky... Pak se už ani neutejpujete, to bylo. Budete mít celý rola toho a... I tak se to dá, ale ty vrásky k nám patří, já si myslím, že jako není potřeba se toho nějak ne. Hystericky zbavovat. No takhle to počkejte, a tak jestli to dám večer, jdu spát, jo? Ráno s tím vstanu, sundám to a už jsem vyžehlený. No ono to chce ještě k tomu trošku jako pomasírovat. Předtím, potom, něco si málo zacvičit. Takže bych celý den se věnoval ksichtu teda. Ono to tak zní, že? Pak večer na půl hodiny šel někam. Mohl bych se tady navonět tím prdem a šel bych mezi lidi. A řekl bych já na všechno prdím.
No ne. Ono to tak zní, ale když to člověk jako umí a má to už trošku v malíku, tak to je vlastně docela rychlo. Ne, ale třeba u nohy mě to pomohlo, ty tejpy. Jo, no pomohlo. Právě. Já jsem k tomu byl skeptický, na chylovku pomohlo mě to. A teď si vemte, že vlastně ty svaly, které máme na tom těle, tak máme úplně stejně na tom obličeji. Jo, máte svaly na těle? Nějaký jo, sice po těch dvou těhotenstvích už nic moc, ale něco tam je. Mhm. No a že máme na obličeji, no a na ta tejpa ten sval drží jako... Ta tejpa pomáhá pracovat s tím svalem, protože ta tejpa vlastně tam je to lepidlo skládaný do vlnek, že jo? Takže vy, i když si to nalepíte bez nějakého tahu, tak ono to nějakým způsobem pracuje, pracuje to s tím svalem a zároveň to vlastně pomáhá uvolňovat tu kůži, která je přetížená. Takže vy, když se prostě mračíte a máte tady ty koleje, tak ve chvíli, kdy tam nalepíte tu tejpu a nalepíte ji správně, tak ono to přes noc jako nedělá tohle, že jo? No, tak pak tam ta vrázka je menší a menší a menší. Dobře, no ale to znamená, to bych měl dělat každý den teda? Mm-hmm. No tak to nemá cenu. Ne, třeba na dovče si můžete dát pauzu. Já bych to naopak chtěl mít na dovče, jako. Jenom? No na dovče bych se asi tejpoval úplně celý. Jsou místa, kde bych to nedoporučovala. Hm? To se tady zeptejte pána z Veveří, ale... Ty si jdou pro voňavku kamkoliv. Pan Lebeda. No, ale... Takže bych si to jako měl také dělat. No a kdyby se to projevilo, za jak dlouho by se to tak mohlo projevit? Že bych tak mírně omládnul. Třeba to uvolnění těch vrásek, které už tam jsou, jakože tam jich jako je dost, ale... Nechte si tyhle ty podrazácký. Tak... No, víte, že nesmíte pacientovi srážet sebevědomí. Dobře. Těch pár vrásek, které tam máte, tak si myslím, že by se třeba jako za 2 týdny pravidelného tejpování zjemnili. Jo, nezmizeli, zjemnili. Já to přirovnávám, tu péči o tu pleť přirovnávám k tomu, když vybíráte různý druhy vlaků. Jo, když do toho naskočíte v takových jako 25-30, tak jedete takovou tou jednokolejkou mezi vesničkama. V 45 už je to šinkanzen, to už nestihnete. Jo, to už jako nedoběhnete. No, jsem zvědavej na svůj vlak. To už jenom... Bude Hokkaido, ne? Ne? To už jenom stojíte na tom nádraží a marně vyhlížíte. Jsem rád, že jsme se konečně sešli. Tady. Já taky. Prosím vás, a teďko ještě, aby jsme úplně neminuli taky tu vaši hlavní profesi, což je herectví, že? Ještě pořád je, no. No tak bude asi, ne? A zase bude. No. Aha. Tak ono se to tak jako povzpamatovává, no ale tak to vás baví taky, ne? No, no ono se to vzpamatovává, já se musím vzpamatovávat. No. Teďka já mám doma rok a půl malou holčičku, no. Takže teďka tak jako postupně se vracím do toho pracovního režimu. Dneska poprvé s tatínkem uspávají, tak snad to klapne. Že tatínek s ní zůstal sám. Mm-hmm. Aby si čuchlák spí, jak duda. Já... jsem si říkala, no, že si trošku odliju. Ale ne tohle. Musíte se zeptat tady pana Krause. To byste o holčičku přišla. Tohle, to ne. To by byl konec, ale... No jo, tak to tatínek má, ten je nervózní asi, ne? Ne, ten je úplně v pohodě. Jo, on je klidnej? Dost, no. Jo. Ono se to... tak hezky doplňujeme. Já jsem ta hysterka, on je ten klidnej. Tak u vás to bude podobný, ne? Si musím se sakra dobře rozmyslet. Nerad bych si to posral. Marta Dříman-Ondráčková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi na shledanou buď za týden tady v divadle bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. A teďko poprosím pana Lebedu a Voxel. Pojď ten směle dál, jen ať se plní sám. Všechny lidi bez rozdílu zveme na náš bál. Malý, velký, tlustý, tenký, račte mezi nás, starý, mladý.
všechno z nás. Černý, bílý, světlý, tmavý, honem směle dál. Nehrajem tu na to, zda si klauna nebo král. Extroverti, introverti, všichni rychle k nám. Každý, kdo se baví rád, ten je srdečně zván. Většiny a menšiny na jeden parket zvem. Kdo chce šířit strach a hrůzu, musí zkolat ven. Nás nebaví se bát, my budem zpívat a hrát. Proč by sám tu stál, jen dál, ať se plní sál. Nás nebaví se bát, my budem zpívat a hrát. Proč by spár si vzal, jen dál, ať se plní sál. Nědoký, jakkoliv oký. Dneska budem tančit, dneska budem nimoký. Pampičky, dětečkové, holky, kluci sem. Věk je jenom číslo, který hned zapomenem. Business class, ekonomy, všechny ty věcí. Chudáci, co musí denně být znouzící. Náboženství, kultury a rasy, jak by jsme. Oslavíme spolu ten náš multikulty svět. Nás nebaví se bát, my budem zpívat a hrát. Proč by sám tu stát, jen dál, ať se plní sál. Nás nebaví se bát, my budem zpívat a hrát. Proč by spár si vzal. Joj, mamo, joj, mamo, kde mám paní? Mamo, kde mám paní? Mamo, kde mám paní? Opa! Dámy a pánové, já bych vám rád představil našeho cymbalistu jménem Jakub Šíbo alias Ginter Schwarzal. Kumi, pojď! Na husle Jan Vojtů.